Pokud ženy žijí o 7 let déle než muži, musí to mít důvod. Furt zdrhal na kole. Baba ho skáněla po celém okrese. Se tváříte? Jako na funuse. Chlapi vůbec netuší, proč jsou na světě. A my jsme tu od toho, abychom jim to vysvětlili. Hezky jsme se spolu měli. Tak a ještě Pepa. Tady pro tvoje dobro. Ano, ano. Všechno je pro naše dobro. Praktické věci by chlapi vůbec neměli řešit. A proč? Protože na to mají nás. Vy furt píšete o krizi, jako tohle je krize. Krávy jsou krize. Maminka ti obětovala celý svůj život, tak teď jenom chce, aby se poslouchal. Oli, tam stádo. Moje stádo. Vy se děláš schválně. To je moje žena, zvykněte si na ní. Chtěla jsem vám urobit čaj s rumem, ale nikdy jsem nenašla čaj. Já jsem Julia. Jan, ahoj. Rozvod? To by nepřežila. Takže mít manžela v blázinci je pro ní lepší. Jo, to se stává i v lepších rodinách. Já opravdu kastrace nedělám. Ale nechápu, proč? S přesvědčením.